Dneska si uděláme kotlíkový guláš, který není na hovno. Teda pokud nežereš místo masa kořínky. Klasicky začneme slivovičkou. Nebo ne? Co všechno budeme potřebovat? Oheň! Cibule, povidla, sádlo, domácí. Česnek, koření, rajský protlak, paprika maďarská sladká, paprika uzená, černé pivo, 2,5 kila kvalitního štěněcího. Dej mi follow nebo... Ale kuře, malý pejsci se přece nejedí. No dobře, tak to uděláme z prasete. Ale kuře, prasátka se taky nejedí. No, tak to už jsme byli šprdel. Kotlík. Sádlíčko. No. Cipolla bianca. Cibulku do hněda. Já česnek. Smells delicious. Jako většina influencerů dělám, že to dělám sám. Now, Pop and Ricky. Wingardium Vivarosa. Černé pivo! Seru na to, vole, vedro, povidla. Slivovičku, ale šetři, ať ti zbyde. Hubu bych do toho strčil.